Tuturu, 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 dneska je tak krásný den. Kdo to je? Dobrý den. Chcete vidět můj barák? Je nějaký bohatý? Jo, je tam koupelna dobrá. Všechno. Dobře, tak jdem. Tak já vám to ukážu. A mě zajímalo, jak to bude vypadat. No, trošku let. Stálo to 10 milionů korun. Dobře. Tak, já vám to ukážu. Jo. Dá. Hezký, no. Krása. Já vám ukážu tady koupelna. Tady koupelna. Píchnete úplně. Tady se úplně zabijete. Dobře, aha. Tamhle je to. Tamhle je. Tak pojďme rychle. Já vám ukážu. Jo, dobře. Tady si prostě lehnu a chrápu. Dobře. A tady má záchodem. Dobře, tak naschledanou.